emocionado y muy contento. Jsem velice šťastný, že mohu být tady s vámi. En Argentina, desafía juvenil. A protože v Argentině také máme Teen Challenge. Tiene una buena reputación. A tady tahle organizace má úžasnou pověst dobrou. En cuanto a la recuperación de las adicciones. A mají velice krásné výsledky v oblasti obnovy zdraví zpátky k normálu. Y como especialista en salud mental y adicciones. A protože já pracuji jako specialista v duševním zdraví a v závislostech. Y cristiano. A jsem také křesťan. Derivo personas a ese lugar. Tak často posílám lidi na tato místa a chodím si také tady. Porque sé que en estos lugares trabaja el terapeuta divino. Protože vím, že v místech jako je toto, i tam, a prostě ten nejlepší božský terapeut. Hace muchos años leí muchos libros del fundador de esta institución. A před mnoha lety jsem četl knihu zakladatele Teen Challenge. El pastor David Wilkerson. A pastora Davida Wilkersona. Y su famosa película La cruz y el puñal. A má ten známý film Víka a kříž. Y como él rescataba a Nicky Cruz. A jak zachraňoval Nickyho Cruze. Y yo creo que varios de nosotros aquí hemos sido Nicky Cruz. A mnozí z nás jsme to viděli, že, ten film? Tengo una esposa, ella es colombiana. Moje manželka je z Kolumbie. Y mi hija se llama Brunella, tiene 6 años. A moje dcera se jmenuje Brunella a má 6 let. Y vivimos en una institución parecida a esta o como la que tiene Hanna. A žijeme v takové podobné sanatoriu, jako má Jana. Que se caracteriza por salud mental, estrés, ansiedad y depresión. A my tam léčíme duševní zdraví, stres, deprese. Y también conductas adictivas. A také závislostní jednání. Los pacientes llegan y hacemos hidroterapia, masajes. Přijíždějí tam pacienti a děláme jim masáže, vodoléčby. Terapia de grupo. A skupinové terapie. Terapia individual. A nebo i individuální terapie. Y una terapia muy importante. A jedna nejdůležitější terapie. La palabra de Dios. A to je Boží slovo. Somos una institución cristiana de salud. Jsme tedy křesťanská zdravotní organizace. Y le damos gracias a todos ustedes por habernos abierto las puertas. Takže moc děkujeme panu vedoucímu i vám, že jste nás tady příjemně přijali. Hoy vamos a hablar de un tema muy importante para la sanidad mental. Dneska budeme hovořit o tématu, které je velice důležité pro duševní zdraví. ¿Cómo encontrar sanidad mental por medio del evangelio? Jak můžeme najít duševní zdraví a to díky evangeliu? Porque muchas veces se habla del evangelio solo como algo religioso. Protože velmi často můžete slyšet o tom, že evangelium se týká hlavně náboženství. Pero el evangelio es algo más que religioso. Ale evangelium je něco daleko více než jenom náboženství. Justamente el evangelio trae sanidad mental. Protože evangelium přece přináší i zdraví duše. ¿Saben quién fue el primer paciente de salud mental en este universo? Víte, kdo byl prvním pacientem duševního zdraví na tomto vesmíru? Una persona que se llamaba Lucifer. Jedna bytost, která se jmenuje Lucifer. Porque la Biblia dice que Lucifer tuvo un problema en su corazón, en su mente. Protože Bible říká, že Lucifer měl problém v svém srdci a ve své mysli. Él empezó a tener pensamientos distorsionados. On začal mít narušené myšlení. El problema con Lucifer es que nunca quiso estar internado. Problém Lucifera byl v tom, že nikdy nechtěl jít do internačního zařízení. Nunca quiso recibir recuperación. Nikdy nechtěl tu obnovu. Y se escapó del centro. A utekl z božího terapeutického centra. Y fue a formar otros adictos. A šel a vytvořil další závislé. Para formar un ejército de adictos. Aby vytvořil doslova armádu závislých. Contra el director del centro de rehabilitación. Proti řediteli centra obnovy. Así que vino a un lugar que se llama la Tierra. A přišel na jedno místo, které se jmenovalo Země. La Biblia dice que el primer pensamiento negativo que Lucifer tuvo fue yo quiero ser como Dios. Bible říká, že ta první myšlenka, která v Luciferovi začala se umisťovat, bylo, že chtěl být jako Bůh. Y en neurociencia bíblica ese pensamiento es muy importante.
A v neurovědě biblické tato myšlenka je velice hluboká. Porque es el primer pensamiento distorsionado que se registra en este universo. Quiero ser como Dios. Protože to je první narušená myšlenka, která vznikla v tomto vesmíru. Chci být jako Bůh. ¿Saben cuál fue el pensamiento que Satanás, cuando dejó de ser Lucifer, se convirtió en Satanás? El primer pensamiento que le ofreció a Eva, ¿cuál fue? Víte, že když Lucifer zřešil, stal se Satanem, odpůrcem, a tou první myšlenkou, kterou sváděl Evu, tak ta byla jaká, pamatujete? No vas a morir. Pero hay un pensamiento muy importante que Satanás le ofreció a Eva. A Evie nabídl zajímavé potušení, pamatujete jaké? Seréis como Dios. Budete jako Bůh. El mismo pensamiento que él creyó cuando estaba en el cielo. A byla to ta stejná myšlenka, jakou měl i on, když byl v nebi. Y cuando Eva creyó ese pensamiento, a když Eva uvěřila tady té myšlence, su mente se distorsionó de la misma manera que Satanás. Tak také její mysl se narušila tak stejně jako Satanás. Porque nosotros somos criaturas. Protože my jsme stvořené bytosti. Y nos fuimos preparados para tener ese pensamiento. A my nejsme připraveni na to sugerovat si anebo mít takovou tu myšlenku. Pensar ser como Dios es lo mismo que pensar yo tengo el control. Přemýšlet o tom, že já jsem Bohem, to je jako bychom přemýšleli o tom, já chci mít věci ve svých rukou pod kontrolou. Así que actualmente hay una guerra entre la psicología bíblica y la psicología secular. Takže v současné době probíhá válka mezi psychologií světskou a biblickou. Porque la psicología bíblica dice tú tienes que tener el control. Protože ta biblická psychologie říká, ty musíš mít sám věci ve svých rukou. Tú puedes vencer tu problema emocional por ti mismo. Ty můžeš sám zvládnout tvůj emocionální problém. El poder está en ti, adentro tuyo. Ta síla je v tobě. La psicología bíblica dice, tú no puedes tener el control. Ale biblická psychologie říká, ne, ty nemůžeš to zvládnout, nemůžeš mít věci. Ni siquiera de tus propios pensamientos. Ani nemůžeš se řídit svými vlastními myšlenkami. Les pasó alguna vez que estaban durmiendo y miraban al techo y no podían parar de pensar cosas negativas. Když se vám někdy stalo, že jste leželi, koukali jste se do stropu a nemohli jste přestat přemýšlet nad negativními věcmi. Recordando cosas malas que nos hicieron o cosas malas que le hemos hecho a los demás. A přemýšleli jste o věcech, které jsou negativní, co vám někdo udělal nebo co my jsme udělali špatně. Y a nivel cerebral eso empieza a generar un estrés. A samozřejmě naší mysli potom začne vznikat stres. Así que el evangelio tiene que resolver el problema de salud mental. Takže evangelium to musí vyřešit problémy duševního zdraví. Lamentablemente muchos profesionales de salud mental separan la salud mental de la salud espiritual. Na neštěstí, řada profesionálů z duševního zdraví se snaží oddělit to duševní zdraví od duchovního. Y eso hicieron los griegos antes de Jesús. A to udělali Řekové v době před Ježíšem. Partieron al ser. Kdy rozdělili lidskou bytost. La parte espiritual, la parte mental y la parte física. Na část duchovní, duševní a fyzickou. En el pensamiento hebreo del Antiguo Testamento el ser humano es un entero, es un ser. Ale víte, v tom židovském myšlení toho starého zákona člověk je bytost celostní, ne rozdělená. Y cuando se afecta la mente, se afecta el cuerpo. A když ovlivníte mysl, ovlivníte tím celé tělo. ¿Cuántos libros te podés leer con un dolor de muela? Kolik knih můžete přečíst, když vás bude bolet dásen? Ven, lo físico afecta la mente y la mente somos psicosomáticos. Vidíte, že to tělesné ovlivňuje mysl. A my jsme prostě psychosomatická bytost. Hay una unidad del ser. Jsme prostě v jednotě jako Satanás quiere destruir y separar esa unidad del ser. Ale Satan si přeje rozdělit tady tuto jednotu těch propojených nádob našich bytostí. Dios trata de unir nuevamente el ser con el evangelio. Ale Bůh se snaží nás sjednotit a skompletizovat právě tím svým evangeliem. Dos. Y la mayoría de los programas de recuperación quieren tener la carroza delante y el caballo atrás. A většina z léčebných programů
a současné psychologie se snaží dát dopředu nejprve ten vozík a toho koně až za vozík. Quieren cambiarle las conductas a las personas cuando no están cambiando los pensamientos. Snaží se změnit jednání těch lidí, přitom nezmění jejich myšlení a jejich srdce. Porque lo que Dios creó funciona así. Lo que hay en tu mente, eso es lo que tú haces. Protože to, co Bůh stvořil, je tak, funguje takto. To, co je ve tvé mysli, to je to, co budeš dělat. Y eso no lo inventó ningún psicólogo. A to nevymyslel žádný psychiatr ani žádný psycholog. Lo creó el mismo que creó nuestra mente y cerebro. A to vlastně člověku předal ten, který stvořil naši mysl, náš mozek. Porque 2900 años antes que aparezca la psicología. Protože 2900 let předtím, než vznikla současná psychologie. Un rey llamado Salomón. Jeden král jménem Šalomón. En su libro de Proverbios. Ve své knize přísloví. Capítulo 23, versículo 7. Kapitola 23 a verš 7. Dijo lo que el hombre piensa en su mente, así es él. Říká, že to, jak člověk myslí ve své mysli, takový je. Sencillo. Je to jednoduché. ¿Había psicólogos en esa época? ¿Měli tehdy psychologi? ¿Había psiquiatras? ¿Byli nějací psychiatři? No, ne. Pero estaba el psiquiatra divino. Ale byl ten nejlepší psychiatr, ten nebeský. La humanidad hoy trata de explicarle a Dios lo que él creó. Dneska se snaží lidé vysvětlit Bohu to, co on sám stvořil. Y cuando hablamos de salud mental, a když hovoříme o duševním zdraví, adicciones, depresión, ansiedad, závislosti, deprese, úzkosti, bipolar, estrés. Aha, bipolární poruchy, stres. La mayoría de los programas ponen la carroza delante y el caballo atrás. Tak většina těch léčebných programů nejprve dají vozík a teprve až za to dají toho. Y por eso hay muchas, las tasas de recaída son muy grandes. A proto ty případy relapsu, opětných pádů jsou velice časté. En Argentina hay una agencia de salud mental y adicciones del gobierno de la nación argentina. Argentina je jedna organizace zabývající se duševním zdraví, která je vládní. Y ellos escribieron públicamente en el periódico más famoso de Argentina. A oni veřejně napsali v tisku, que los centros de rehabilitación que trabajan con el área espiritual son más efectivos que los seculares. Že centra léčebny, které pomáhají závislým lidem, jsou daleko efektivnější než světská léčebná centra. Los que son seculares, que no tienen parte espiritual, solamente tienen entre un 8 y 12% de recuperación. A ty světské léčebny, ty mají jenom výsledky, úspěch kolem 8 až 12%. Y los que utilizan la parte espiritual, un 84%. A ti, kteří používají tu oblast duchovního zdraví, té terapii, tak mají výsledky 84% úspěchu. Y saludablemente este lugar debe sentirse orgulloso, porque en la lista estaba desafío juvenil. A já věřím, že právě toto je to místo, kde máte tu velkou výhru, protože jste Teen Challenge a používáte právě tu bio-psychoterapii. Hay un problema que tenemos también como cristianos. A jako křesťané také máme další problém. Y pensamos que la solución para la salud mental es cambiar los frutos. Myslíme si totiž, že pokud chceme dosáhnout výsledky v duševním zdraví, musíme prostě jenom změnit ovoce na tom stromu. Así que cuando invitamos a la gente a bautizarse, le decimos que va a enterrar todas sus malas conductas en el agua. A když pozveme lidi, aby se pokřtili, tak jim řekneme, no víš, všechny ty tvoje špatné zvyky a jednání pohřbíš v té vodě. Pero qué pasa con las raíces? Ale nikdo nepřemýšlí, co se děje s těmi kořeny toho stromu. ¿Y qué pasa? Esa persona se bautiza, se emociona por el momento y a los tres meses recae. A co se stane? Ten člověk se pokřtí, je nadšený z toho všeho nového, a za tři měsíce znovu spadne. La Biblia dice que Dios nos dice, dame hijo mío tu corazón, no tus conductas. A v Biblii je přece napsáno, a synu můj, dej mi své srdce, ne své jednání. Este es el problema, tenemos mucha gente en el cristianismo con corazones todavía rotos. A toto je problém křesťanství, protože řada obrácených
křesťanů mají stále srdce, nebo myslí si, jsou obrácení, ale jejich srdce jsou zkažena. ¿Cómo es la historia actualmente de la gente que llega a nuestras iglesias? A jaký je případ lidí, kteří přicházejí k nám do církve, říkají, já za nic nestojím, já se nemůžu uzměnit. Potřebuji nějak utišit svou bolest, potřebuji utéct od svých problémů, jsem prostě sám. A vlastně mé srdce a má sice, nebo to srdce zná nějaké ty náboženské doktríny, ale ono je neuzdravené. A jsou tam problémy s depresí, že a nebo s recidivami jejich postojů. Nosotros tenemos programas en nuestras iglesias locales que estén atendiendo la necesidad de estos problemas que está viviendo la sociedad. Myslíte si, že církve všeobecně mají programy, které řeší tady tyto problémy zneužití, opuštění, odmítnutí, úzkosti, selhání, hněv, nízké sebevědomí nebo nízká hodnota? A návykové chování, frustrace, strop. Estamos más preocupados por la religión que por el corazón de las personas. Není to tak, že máme jakoby více zájem o náboženství, než o to, co se děje v srdci těch lidí? Y la pandemia nos ha enseñado cómo está la salud mental de la gente. A víte, že pandemie nám ukázala, jak je na tom duševní zdraví lidí? La Organización Mundial de la Salud tiene una preocupación muy seria con la depresión, los suicidios y las adicciones. Světová zdravotnická organizace vidí, jak silně narůstají jak úzkosti, tak deprese, tak závislosti. Así que vamos a enseñar un poco cómo entender la salud mental desde el área bíblica. Pojďme se teda podívat na to, jak porozumět duševnímu zdraví, ale z pohledu Bible. Satanás es el padre de la mentira. Víte, že Satan to je otec lží. ¿Y qué es lo que hace él? ¿A víte, co on dělá? ¿Qué habla? Co říká? Si él es el padre de la mentira, pokud on je otec lží, ¿qué es lo que él habla? Tak co asi říká? Vale. Sí, mentira, muy bien, exactamente, muy bien. Así que todos los pensamientos negativos que tenemos, ¿quién nos los ofreció? Takže všechny ty negativní myšlenky, které nás napadají, kdo nám je vlastně nabízí? El padre de la mentira. Otec lží. Solamente que nosotros no nos damos cuenta. Jediný problém je v tom, že my si to neuvědomujeme, že ty myšlenky nám tam hází na udičky ďábel, aby nás na ně chytil. Cuando yo tenía 12 años no me di cuenta. Když mi bylo 12, já jsem si neuvědomoval, že mě takhle kláme satan. Mamá se fue de casa y papá se volvió alcohólico. Moje maminka utekla z domu za jiným mužem a táta se stal alkoholikem. Así que mi hogar se destruyó. A můj domov se totálně rozpadl. Y yo empecé a tener depresión y ansiedad. A já jsem z toho začal mít deprese, úzkosti. Y a los 13 años comencé a consumir drogas y estar en la música electrónica. A v 13 letech už jsem začal brát drogy a byl jsem na elektronické hudbě. Las adicciones son una manera equivocada de escapar del dolor. Víte, že závislosti to je chybný způsob, jak uniknout z té bolesti emocionální. Así que Satanás es experto en ofrecernos pensamientos negativos y pensamientos adictivos. Takže nezapomeňme, že tady tyto negativní myšlenky a nebo závislostní myšlenky, ty pochází od celží, od ďábla. Y ahora sabemos que las adicciones no solamente son la droga y el alcohol. A teď je už dneska víme, že závislosti to není jenom otázka drog nebo alkoholu. Esto es un demonio también, puede convertirse en un demonio. Také mobil a technologie se nám mohou proměnit v démonský nástroj. El trabajo. Může to být ale i závislost na práci. A nebo přejídání. La codependencia. A nebo spoluzávislost. ¿Alguien sabe lo que es la codependencia? Víte někdo, co jsou spoluzávislosti? Yeah, okay, muy bien. Muchos de nosotros somos codependientes con las personas. A mnoho z nás jsme spolu závislí na různých lidech. Porque estamos mendigando amor. Protože žádáme a prosíme, a žebráme doslova o lásku. Queremos controlar a los demás. Chceme ovládat ty druhé. Y cuando no tenemos a alguien a nuestro lado, a pokud nemáme někoho po našem boku, nos sentimos vacíos. Cítíme se jako prázdní. Así que Satanás es muy inteligente para educar nuestra mente y distorsionarla.
A tak Satan je velice inteligentní, jak se snaží naši mysl přeprogramovat a zkorumpovat. Están entendiendo que la parte que la Biblia viene a presentar respuestas para nuestra mente y cerebro. A už jste poznali někdy, že Bible dává odpovědi na to, jak uzdravit naši mysl? Así que nosotros estamos queriendo cortar frutos. A celý ten problém nebo současné psychologie je v tom, že oni chtějí jenom utrhnout to špatné ovoce, alkohol, kouření, drogy, ale... Pero, ¿dónde tenemos que atacar nosotros? Kde máme dát tu sekiru, kde to máme vlastně odstranit, tu závislost? Por debajo. Dále poníže, až u těch kořenů. Cuando usted, yo veo muchos árboles bonitos en Eslovaquia y en República Checa. Tady máte krásné stromy na Slovensku. Pero cuando usted ve un árbol solo ve el tronco y las plantas y las frutas. Ale když vidíte strom, tak vidíte většinou jenom kmen a jenom větve, že? Pero ¿qué es lo que no se puede ver fácilmente de un árbol? Ale co je to, co nevidíte z toho stromu? Las raíces. Así que el evangelio viene a atacar las raíces. Můžeme tedy říci, že právě tento lék, kterým je evangelium, tak to přichází, aby vykořenil ty závislostní myšlenky. Musím uniknout, nesmím o tom mluvit, nemám hodnotu, nedokážu odpustit, jsem sám, nikdo mě nemá rád, jsem bez naděje. Tyto myšlenky nám tam Satan dává do mysli jako lež, abychom jim uvěřili a stali se závislí. Así que dice la Biblia que el evangelio es un poder que viene a salvarnos. A Biblia říká, že evangelium to je moc, která přichází, aby nás spasila. Salvar nuestra mente, ¿eh? Uzdravit naši mysl. Porque los pensamientos de Satanás enferman nuestra mente. Protože ty závislostní myšlenky, ty lži ďáblovi, přichází proto, aby tu naši mysl skorumpovali, zkazili. Y ustedes saben que hay una frase que dice que qué mejor que nos entienda alguien que vivió lo mismo que nosotros. Určitě víte, že nejlépe vám porozumí ten, kdo chodil ve vašich botech, kdo prožil to stejné, co vy. Nos da tranquilidad cuando alguien se acerca y sabemos que pasó por lo mismo que nosotros y nos va a escuchar nuestros problemas. Pomáhá vám to, když víte, že někdo vám naslouchá, kdo ví, co vás bolí, čím procházíte? Hay algo que yo hago con mis pacientes en la terapia. Je něco, co já dělám se svými pacienty, když jim dělám psychobiblioterapii? Y es que me pongo a la altura de ellos. A to je to, že si v podstatě dostanu buď to na jejich úroveň, anebo ještě níže než oni. Nunca los miro de arriba como diciendo yo soy el profesional y vos sos el paciente. Nikdy se nestavím na ně nahoru, abych řekl, já jsem ten profesionál a ty jsi můj pacient. Porque yo también estuve tocando fondo con mi salud mental. Protože já jsem také padl na dno ve svém duševním zdraví. Y intenté suicidarme tres veces. A snažil jsem se třikrát spáchat sebevraždu. Porque la depresión crecía cada vez más. Protože ta deprese ve mně narůstala více a více. Por un lado las adicciones bloqueaban la depresión por un momento. Na jedné straně ty závislosti mě sice utišovaly tu duševní bolest. Pero en la infección el dolor seguía creciendo por dentro. Ale ta infekce a ta bolest, ta stále narůstala vevnitř. Así que yo comprendo cuando una persona realmente tiene su corazón y su mente herida. Takže já velmi dobře chápu, jak to je, když člověk má bolesti vevnitř. Pero saben que yo, aún viviendo esa experiencia, no puedo comprender completamente a todos mis pacientes. Ale je jasné, že přestože já jsem si také prožil tady tím emocionálním zraněním, a nedokážu úplně pochopit každého pacienta. Pero hoy les voy a mostrar a alguien que puede entender a todos los pacientes, a todos nosotros. Chci vám dnes představit terapeuta, který ale dokáže porozumět každému v jeho emocionálním stresu a zranění. Cuando un paciente llega al consultorio, hay que darle un diagnóstico, ¿o no? Když přijede pacient do ordinace,
tak je třeba s ním nejprve udělat diagnozu, je to tak? Y hay un historial que se hace de la persona. Dělá se taková anamnéza, kde zjišťujete, kde jsou ty příčiny. Vamos a ver el historial de la vida de Jesús a nivel de salud mental. Pojďme se podívat, jaká byla anamnéza, historie, čím vším v oblasti duševního zdraví prošel Ježíš. Porque la Biblia dice en Hebreos 2:18. Protože Bible říká o Židům 2:18. Que él sufrió siendo tentado. Že on trpěl a byl pokoušen. Así que él no solo él experimentó sufrimiento y cuando él experimentaba sufrimiento, Satanás lo tentaba de la misma manera que a nosotros. A protože Bible říká, že kvůli tomu, že Kristus zažil to utrpení i to pokušení, tak on nám může pomáhat v těch pokušeních a v těch slabostech, které máme my. Y la profecía dice que él necesitaba experimentar esto. A proroctví říká, že Ježíš Kristus musel toto prožít, aby nám rozuměl. Así que vamos a ver el historial de Jesús. Pojďme se tedy podívat na anamnézu duševního zdraví Ježíše. Jesús nació de una madre soltera y sin padre terrenal. Ježíš se narodil matce, která byla neprovdaná, neměla pozemského otce. ¿Es verdad eso? Je to pravda? José no era su papá. Protože Josef nebyl jeho otec. Así que Jesús nació en una familia disfuncional. Můžeme tedy říct, že Ježíš se narodil v disfunkční rodině. ¿Es verdad o no es verdad? Je to pravda? ¿Él puede entender a los miles y millones de niños que nacen en familias disfuncionales? Dokáže Ježíš porozumět těm tisícům dětí, které se narodili v disfunkčních rozpadlých rodinách? ¿Entienden que el plan del evangelio era más que ir a morir a la cruz y resucitar? Rozumíte tomu, že plán evangelia je daleko více než jenom to, že Ježíš přišel, zemřel na kříži a byl vzkříšen? Era identificarse con nuestros sufrimientos y dolores. Ten jeho plán spasení byl v tom, že se stotožnil s námi v našich utrpeních a v našich bolestech. En Europa los marroquíes cruzan el estrecho de Gibraltar para ir a España. Víte, že v Evropě utečenci z Maroka musí překročit přes Gibraltar, aby mohli utéct do Španělska? Y van en un avión de 5 estrellas viajando hacia España o van como refugiados. A třeba do kamionu dají 40 lidí jako uprchlíků. Jesús fue un refugiado a los 2 años porque tuvo que ir como un refugiado a Egipto. Ježíš jim velmi dobře rozumí, protože ve 2 letech musel být jako uprchlík v Egyptě. Él puede entender el sufrimiento de todas las personas que son refugiadas en este mundo. Myslíte si, že může rozumět všem lidem, kteří utekli a jsou bez domova na tomto světě? Él fue tentado en el desierto. Ježíš byl pokoušen na poušti. Somos tentados todos o hay alguno que vino de la luna? Máte i vy nějaká pokušení, nebo je tu někdo, kdo žije na měsíci, žádné pokušení se ho netýká? Todos somos tentados, no? Všichni máme. Diariamente. Každý den. Jesús fue rechazado por los que amaba. Ježíš byl zavržen těmi, které miloval. Cuando yo vi a mi mamá irse de casa. Když já jsem viděl, jak moje maminka odešla z domova. Yo veía con lágrimas cómo mi mamá me rechazaba por ir con otra persona. Já jsem viděl v slzách, jak maminka mě vlastně zavrhla, aby odešla za jiným cizím člověkem. Jesús había venido a esta tierra a experimentar el rechazo. Ježíš přišel na tuto zemi, aby prožil takové zavržení. Para entender a Juan Pablo cuando tenía 12 años. Aby porozuměl Janovi, který měl 12 let. Y entenderte a ti cuando eras rechazada. Aby rozuměl i tobě, když ty jsi byl zavržený. Cuando Jesús estaba en el jardín, když Ježíš byl v zahradě Getsemane, quedó abrumado solo y abandonado por sus seres más queridos. Zůstal tam zdrcený, osamělý, opuštěný svými nejbližšími. ¿Alguna vez fuiste abandonado por tus seres más queridos? Už tě někdy tví nejbližší opustili? Jesús pasó por el mismo evento. Ježíš prožil tím stejným zavržením. Jesús fue traicionado por un mes. Ježíš byl také ale zrazen politikem. Así que él experimentó la traición. Takže on ví, co to je zrada. Es dolorosa la traición, ¿no? Zrada je velmi bolestivá. Él experimentó la traición también. On také prožil zradu. Cuando él estaba experimentando abusos y traición. Když prožíval zneužití a zradu. ¿Saben quién estaba detrás ofreciéndole pensamientos negativos? Víte, kdo byl za ním a nabízel mu negativní myšlenky? El padre de la mentira.
Otec lží. De la misma manera que te los ofrece a ti. Tím stejným způsobem, jako to nabízí i vám. La única diferencia entre nosotros y Jediný rozdíl mezi námi a Ježíšem. Que Jesús nunca creyó una mentira. Byl v tom, že Ježíš nikdy těm satanovým lžím neuvěřil. Y lo hizo para ahora regalarte su victoria. A udělal to proto, aby ti dal to své vítězství. Jesús escogió no tener poder durante sus juicios cuando fue víctima de los sacerdotes, Pilatos, Herodes, los soldados y Satanás. Ježíš se také rozhodl být bezmocný během svých zkoušek, kdy se stal obětí kněží Piláta, Heroda, vojáků, diablu a Satana. ¿Sabe cuál es una de las causas más fuertes de que está detrás de una adicción? Víte, co je tou nejsilnější příčinou, která je za závislostmi? El abuso sexual. Sexuální zneužívání. Jesús fue desnudado en público. Ale Ježíš vám rozumí, protože on byl svlečen do naha a z ostuzen veřejně. Eso fue un abuso. Bylo to také zahambení, zneužití. Los soldados romanos abusaron de Jesús y lo desnudaron. Aha. Protože římští vojáci takhle ho udělali hambu. ¿Te imaginas la cantidad de personas, niños, niñas, mujeres que son abusadas que podemos llevarlo a este Jesús que la entiende sus sufrimientos? Dovedete si představit to množství těch dětí, které jsou zneužívány, které jsou vyslíkány, kterým seberou hodnotu. Myslíte si, že můžeme je přivést k tomu Ježíši, který jim rozumí? Que él no solo tiene la capacidad de entender ese sufrimiento porque pasó por lo mismo, sino que tiene el poder de sanar las heridas del abuso sexual. Který nejenom, že jim rozumí, protože prošel tím stejným, ale má také i moc, kterou jim může dát, aby uzdravil tuto jejich emocionální zranění. Neurocientíficamente el abuso sexual genera una rotura en el cerebro. Co se týká neurovědy, tak sexuální zranění vytváří takovou distorzi mozku, že prostě to je jedna z největších poškození mysli. Es uno de los sufrimientos más fuertes que la humanidad ha sufrido durante todos estos años. A je to jedno z nejtvrdších utrpení, kterým lidé trpí. Jesús aceptó venir a esta tierra para ser abusado. Ježíš přijal to, že přišel na tuto zemi, aby ho takto zahambili a zneužili. ¿Entiendes que el evangelio es más que ir a morir a la cruz? Rozumíte tomu, že evangelium je daleko více než jenom to, že přišel a zemřel na kříži? Porque es verdad, él murió en la cruz. Protože ano, je to pravda, Ježíš zemřel na kříži. Pero él quiere que tú lo mires de frente. Ale Ježíš chce, aby se mu podíval do tváře. Él sufriendo de la misma manera que tú sufriste. Protože on nejenom, že trpěl stejně jako ty, ale on trpí ve tvém utrpení s tebou. Para él poder sanar tu corazón herido. A je to proto, aby v tu chvíli ti dalo moc uzdravit tvé zraněné srdce. Él sufrió abuso verbal, físico y mental. On trpěl tělesným zneužíváním, slovním zneužíváním, duševním zneužíváním. Hemos sufrido abuso físico, abuso verbal. Už jste někdy byli zneužíváni slovně, fyzicky, duševně. Él aceptó venir a sufrir el abuso para poder identificarse con tu dolor. On přijal to, že bude tady na této zemi trpět, proto aby se mohl ztotožnit s tou bolestí, kterou cítíš i ty. Él fue escupido, burlado, golpeado, azotado y culpado. Plivali na něj, posmívali se mu, byli jej, bičovali a obvinovali ho. Fue víctima de no poder expresar lo que le pasaba cuando lo estaban atacando. Byl obětí, protože se nemohl hájit a vyjádřit svůj názor, aby byl vyslyšen. Así que era tremendo el sufrimiento que estaba pasando Jesús. Bylo to příšerné, to utrpení, které musel Pán Ježíš projít. Hay algo muy importante cuando una persona tiene problemas de salud mental. A když člověk má duševní problémy, hay un pensamiento que encontramos nosotros los profesionales que es clave para destruir una persona. A je určité pokušení, které je velice klíčové v tom, jak zničit člověka. No tengo esperanza. A to pokušení je to říkat si, já už nemám žádnou naději. Una persona cuando llega a la conclusión de que no tengo esperanza es porque está a punto de suicidarse. A člověk, který má takovéto pokušení, že už nemá naději,
tak je v podstatě v bodu, kdy chce spáchat sebevraždu. Cuando Jesús estaba en la cruz colgado, když Ježíš byl přibit na kříži, saben lo que fue tentado a creer que su situación ya no tenía esperanza. Byl pokoušen věřit, že jeho situace už nemá naději. Y saben lo que clamó él? A víte, co vykřikl tehdy? Dios mío, ¿por qué me has abandonado? Bože můj, proč jsi mě opustil? Era un dolor terrible porque estaba cargando tu pecado y mi pecado. Byla to příšerná bolest, protože on tehdy nesl tvé i mé hříchy. Y saben quién estaba detrás diciéndole, no tengo esperanza. A víte, kdo byl vedle něj, kdo mu říkal, hele, nemáš žádnou naději. El mismo que te lo dice a ti cuando a ti te está pasando algo doloroso. To je ten stejný, který je po tvém boku a říká ti a šeptá a nalhává. To stejné, že už nemáš naději. Jesús fue tentado a no perdonar. Ježíš byl také pokoušen v tom, aby neodpustil. Somos tentados a no perdonar. Máme i my takové pokušení neodpustit. Una de las causas por qué nosotros buscamos cosas para anestesiar nuestro dolor. Jedna z těch příčin, protože my hledáme nějaké cesty, jak utišit svou bolest. Como sexo, tecnología, drogas. A jak nezdravý sex, technologie nebo drogy. Es la falta de perdón. A jedna z těch příčin je právě to, že nemáme sílu odpustit. Cuando mamá se fue de casa, nebo nechceme odpustit. Když moje maminka odešla z domu, Satanás me enseñó a pensar que no podía perdonar. Satan mě nalhával a naučil mě tady toto myšlení. Ty nikdy nemůžeš odpustit. Y yo me llené de odio y de ira. A víte, to mě naplnilo nenávistí a hněvem. Hay muchas personas que están en la iglesia 10, 20 años y dicen aleluya, aleluya, pero no han podido perdonar a la persona que lo abusó, que le hizo daño. Je mnoho lidí, kteří chodí do církve a zpívají haleluja, ale přitom nedokáží ve svém srdci odpustit těm lidem, kteří jim ublížili. Esa gente es como que está viviendo en una caja de sal y muere por falta de gusto. A tihle lidé sice jsou v církvi uprostřed náboženství, jako by žili v soli uprostřed solničky, ale přitom jim chybí chuť. Jesús fue tentado a la inseguridad. Ježíš byl také v pokušení cítit se nejistý. Todos los trastornos de ansiedad. Všechny ty události úzkosti. Detrás tienen miedo e inseguridad. Mají za sebou strach a nejistotu. Así que Jesús comprende cómo nosotros somos tentados a la inseguridad. A Ježíš nám velmi dobře rozumí, když jsme uprostřed pokušení cítit se nejistý. Él no tuvo inseguridad. Můžeme říct, že on nebyl přece pero nejistý. Pero fue tentado como nosotros. A protože on věděl, kým je, ale on byl pokoušen, aby si byl nejistý. Porque quién era el que le estaba diciendo detrás, no puedo ser protegido. Protože kdo byl ten, který mu říkal v pozdálí, ty se nemůžeš chránit, že? Lo estaba tentando la inseguridad. A tak ho vlastně pokoušel cítit se nejistý. Jesús fue tentado a tomar el control. Ježíš byl pokušení vzít věci do svých rukou. Todos los adictos. Všichni závislí. Quieren tener el control de sus heridas. Chtějí mít kontrolu nad svými ranami. Y por eso utilizan conductas adictivas para controlar el vacío y el dolor. Proto používají závislostní jednání, různé drogy a způsoby anestezie duševní bolesti, aby ji odstranili. Mientras la persona sigue creyendo que toma el control, su problema va a aumentar. Zatímco ten člověk stále věří, že může mít věci pod kontrolou, ve skutečnosti jeho problémy stále narůstají. Y esto es muy fuerte, Jesús fue tentado adictivamente. A můžeme říci, že Ježíš také byl pokoušen k návykové látce. Él no fue un adicto. Ne, on nebyl závislý. Pero fue tentado con pensamientos adictivos. Ale byl pokoušen závislostními myšlenkami. Cuando él estaba en la cruz colgado, byl ukřižován. Estaba sufriendo física y mentalmente. Trpěl jak fyzickou bolestí, tak také i duševní. Y los romanos utilizaban una bebida para anestesiar el dolor en la guerra.
A Římané používali určitý nápoj, kterým anestetikovali bolest během války. Era una bebida alcohólica. A byl to alkohol. Así que Satanás buscó ofrecerle anestesiar su dolor. A Satan mu tedy nabízel, jak utišit svoji bolest. Pero qué dice la Biblia, que Jesús no lo tomó. Ale co říká Biblia? Ježíš to odmítl. Así que tú prefieres seguir intentando vencer por ti mismo o quieres tener la victoria de Jesús en tu favor. A tak otázka je, chceš se cítit ty sám, že se můžeš chránit, anebo toužíš potom, aby raději Ježíš chránil tě od tvé bolesti. Yo quiero un poder mucho más fuerte que el mío. Já toužím pomoci, která je daleko silnější, než je tamhle vlastní. ¿Ven que el Evangelio viene a solucionar más que las conductas? Vidíte, že Evangelium přišlo proto, aby uzdravilo něco daleko hlubšího, než jenom naše jednání? El Evangelio se conecta con tu salud mental. Protože Evangelium je propojeno s naším duševním zdravím. Porque quiere sanar tu mente y tus pensamientos. Protože touží uzdravit naši mysl, naše myšlenky. ¿Cuál fue el pensamiento que Satanás le ofreció en la cruz a Satanás? Jaká byla ta myšlenka, kterou Satan stále nabízel Ježíši na kříži? Tengo que anestesiar mi dolor. Musím utišit svou bolest. Los adictos a la comida, ¿quieren anestesiar el dolor? Co třeba lidé na jídla, chtějí utišit svou bolest? ¿Te imaginas María de 60 años? Dobrete si představit Marii, její 70 let. Su esposo es el líder de la iglesia. Její vedoucí je, její manžel je vedoucí v církvi. Y no se ocupa tanto de María. A nevšímá si Marie. Así que María tiene un grupo de amigas en la iglesia. A Marie má kamarádky v církvi. Y María tiene bastante peso. A už je dobře tlustá. Y le dice al esposo, voy a salir a correr el sábado en la tarde, amor. A dice, miláčku, já přijdu v sobotu večer, jo? Con las amigas de mi iglesia. A budu s kamarádkami z církve. María quiere adelgazar. A sice ona chce zhubnout. Y quiere parar de comer. Chce přestat přejídat se. Al marido no le interesa. Ah, manželově to je. Él prefiere ir a ver el partido de San Lorenzo y comer una pizza. Ne, mu je to jedno, on si radši zajde na nějakou partičku do hospody, anebo si dá pizzu. Y ver cómo Lionel Messi sale campeón del mundo. A vidět, jak Messi je na světovém šampionátu. Así que cuando su esposa llega de hacer ejercicio. A když jeho manželka přijde a jde, že by měla nějaký pohyb. Su marido está durmiendo. Její manžel tam spí. Nunca está preocupado por María. Nezajímá se o Marii. María se va a tomar un zumo verde de clorofila. A Marie si vezme takovou zelenou šťávičku plnou chlorofilu. Porque ella quiere tener una dieta mucho más saludable. Protože ona chce mít dietu daleko zdravější. Pero ¿cuáles son sus pensamientos? Ale jaké jí napadají myšlenky? Mucha gente quiere hacer buenas dietas. Protože mnoho lidí chce dělat dobré diety. Pero si no cambia sus pensamientos. Ale jestli nezmění své myšlenky. Esa dieta le va a durar una semana. Tak ta dieta bude jenom na týden. Así que María se toma el zumo verde. Tak Maria si pije zelenou šťávu. Y cuando se va a dormir. A když jde spát. Empieza a soñar que está en un mundo de hamburguesas. Tak si představí ve snu, že je ve světě plném hamburgerů. Como cuando Homero Simpson está pensando en un mundo de chocolates. Úplně tak jako Homer Simpson přemýšlí o čokoládovém světě. Sí. Y ella, porque las personas adictas, cuando quieren dejar su adicción, tienen sueños de esa adicción. Protože závislí lidé, když chtějí přestat s tou závislostí, tak mají sny o své závislosti. Los drogadictos sueñan con droga. Ty závislí na drogách, oni sní se sny o jejich oblíbených drog. Los adictos sexuales tienen sueños de sexo y que hay veces que terminan con semen en el pantalón. A závislí na sexu, tak ti zase mají sny o všech možných orgích a samozřejmě končí celý mokří. Pero María sueña con hamburguesas. Ale Marie tam má sny o hamburgerech. A la una de la mañana María se levanta con un hambre que se quiere comer al marido. A v jednu noci se Marie probudí a má takový hlad, že by chtěla sníst i toho svého manžela. Y María sabe que la nevera está al lado de la puerta del baño.
A ona ví, že mají ledničku blízko koupelny. Y se levanta y el marido se levanta y dice, ¿qué haces, amor? ¿A dónde vas? A vstane a jde k ledničce a manžel se probudí a říká, miláčko, co pak děláš, kam pak jdeš? Y ella dice, voy al baño, Jenny, voy al baño, amor. A neboj, miláčku, já jdu jenom na tohleto, víš? Pero María sabe que hay al lado de la puerta del baño. A María ví, že ta lednička je blízko koupelny. Y cuando baja, ve la nevera. A když vyjde z té toalety, tak vidí zase tu ledničku. Y hay una voz que le dice, tengo que anestesiar el dolor. A ten hlas ji stále říká, když tolik trpím a potřebuji tu svoji bolest utišit. Porque María no se siente amada y consolada por su esposo. Protože Marie se necítí milovaná svým manželem, nemá od něho žádnou utěchu. Y tiene mucha inseguridad, muchos trastornos de ansiedad detrás de su adicción a la comida. A má takovou nejistotu a stavy, kdy se cítí prázdná. Así que María abre la nevera. A tak otevře tu ledničku. Y ve el pote de helado. A vidí, že tam je kýblík zmrzliny. Leche congelada con azúcar y grasa. Zmrazené mléko s cukrem a tukem. Directo a su cerebro. A teď to začne dostávat přímo do svého mozku. Y María agarra la cuchara. A vezme si pořádnou žíci. Y otra voz que le dice, es solo un poquito nomás. A jediný hlas, který říká, však si vezmeš jenom trošku, nemusíš to být hodně. ¿Escucharon esa voz alguna vez? ¿Usted ya gris, ¿sí? Más? Cuando yo decía, no quiero consumir más, había una voz que me decía, una dosis más, Juan Pablo, una más y ya está. Když já jsem se rozhodl, že už nebudu drogovat, tak ten hlas mi říkal, že jenom jedna tu tabletečku, nemusíš si dát víc, to už bude ta poslední. Eso, vos te reís, pero es así, ¿o no? Ok, es verdad. Hay que aceptarlo, hay que aceptarlo. ¿Quién era esa voz? El padre de la mentira. Él quiere distorsionar nuestros pensamientos. Cuando María agarra y mete el helado en la boca y esa conexión de grasa, leche y azúcar entra por su torrente sanguíneo. Když Marie si vezme tu lžíci té zmrzliny a najednou ten cukr, tuk a to mléko se dostane okamžitě do krevního oběhu a do jeho mozku. Y los laboratorios en Francia descubrieron que el azúcar blanca, actualmente se sabe que el azúcar blanca es más adictiva que la cocaína. Kdyže ve francouzských odborných laboratořích zjistili, že závislost na cukru je tak silná jako závislost na kokainu. Pero nadie mete preso a una persona por salir con un kilo de azúcar blanca del supermercado. Ale nikdo vás nevezme do vězení za to, že jste si koupili kilo rafinovaného cukru. Porque no todo lo legal es saludable. Víte, ne všechno, co je legální, je zdravé. Así que el cerebro de María hace a tak Marín mozek najednou exploduje potěšením. Y sabe lo que María hace. A víte, co María udělá? Se anestesió el dolor. Utiší tu prázdnotu a bolest. Pero el dolor no se sanó. Jenže ta bolest se tím neuzdraví. Cuando yo consumía éxtasis o ketamina, když já jsem bral extázy nebo ketaminy, tak jsem to dělal. Igual que María. Tak stejně jako Maria. Es el plan de Dios anestesiar el dolor. Je Božím plánem tu bolest jenom anestetikovat? Mucha gente anestesia el dolor con personas. Mnoho lidí tu svoji bolest utišuje jenom tím, že jsou závislí na lidé. La mujer samaritana en Juan 4 era una adicta sexual y una mujer codependiente. Ta Samaritánka byla nejenom závislá na sexu, ale byla také i závislá na osobách. Y ella llenaba su vacío y calmaba su dolor con personas, con hombres. A ona plnila tu svoji prázdnotu tím, že střídala muže. Y Jesús le dijo, Ježíš jí říká, si sigues bebiendo del agua que está ahí, vas a volver a tener sed. Jestli budeš pít tu vodu, která je tady, tak opět budeš mít žízeň. Pero cuando bebas del agua que yo te daré, no tendrás sed jamás. Ale jestli budeš pít tu vodu, kterou já ti dám, nebudeš pít tu žízeň nikdy. Saben que Jesús no le estaba hablando del agua del pozo. Určitě víte, že Ježíš nemluvil o té vodě, která byla v té. Le estaba hablando de su adicción. On jí říkal o její závislosti. Y la mujer samaritana fue sanada.
A tu chvíli byla Samaritánka uzdravena. Komu stala autoestima de esa mujer? Víte, jaká byla sebehodnota této ženy? Estaba por el suelo. Byla úplně na zemi. Jesús en el Getsemaní también fue tentado adictivamente. Víte, v Getsemaní Pán Ježíš byl také pokoušen závislostním myšlením. Porque él fue tentado a escapar de la realidad. Protože ďábel ho pokoušel, aby unikl ze své reality. Saben que el suicidio es uno de los problemas más grandes actualmente en salud mental. Víte, že sebevraždy jsou v současné době největším problémem duševního zdraví. Satanás tentó a Jesús con pensamientos suicidas. A Satan pokoušel Ježíše s myšlenkou na sebevraždy. Porque Jesús dijo, mi alma está tan triste hasta la muerte. Ježíš říká, moje duše je tak smutná až k smrti. Pero Satanás no pudo lograr introducir un pensamiento en la mente de Jesús. Ale Satan nemohl do jeho mysli, do Kristovy mysli, uvést tu myšlenku, že to ukončí. El Evangelio tiene el poder a nivel mental de sanar los intentos de suicidio. Protože Evangelium má takovou moc na mentální úrovni uzdravit člověka, který se chce zabít. Porque cuando mi vida parecía sin esperanza y la depresión aumentaba y la adicción también, protože také, když můj život byl plný beznaděje, narůstala úzkost a deprese. Muchas veces estuve en arriba de mi casa, parado en el techo de mi casa, una hora pensando si me tiraba o no me tiraba. Často jsem stál takhle v okně svého domu a přemýšlel jsem o tom, jestli skočím anebo neskočím. Celou hodinu jsem takhle. Porque ya no quería vivir más. Protože už jsem nechtěl víc žít. El dolor era tan grande que no lo podía soportar. Ta bolest byla tak velká, že už se mi nemohlo přežít, vydržet. El Evangelio me arrancó todos esos pensamientos y sanó mi corazón. Ale Kristovo Evangelium mě vykořenilo všechny tyto negativní satanovy lži a myšlenky a naplnilo mě naději a silou, abych to dokázala prožít. A to, no. No, lo digo. En la cruz con la bebida, no. Lo de la identidad. No, esto no. No lo digo. Necesitamos decirlo. ¿Lo decimos? Sí, okay. Claro. Ok. Ustedes saben que hay problemas con la homosexualidad y el lesbianismo. Víte, že v současné době velký problém s homosexualitou. Pero el problema de la homosexualidad y el lesbianismo no es la conducta. Ale tento problém opět není problémem vnějších projevů, to znamená tu jednání. Según lo que acabamos de ver todo este tiempo, ¿dónde está el problema del ser humano? ¿Las conductas o los pensamientos? Podle toho, co jsme si až doteďka řekli, kde je ten problém? Je v tom závislostním jednání, anebo v tom závislostním myšlení? En los pensamientos, así es. Las personas que tienen esos problemas tienen un problema de identidad. Ale ti lidé, kteří mají tady toto nasměrování, znamená, že jejich myšlenky nechápou jejich správnou identitu. Ellos no saben quiénes son. Oni neví, kým jsou. Ellos se proclaman que son. Actualmente hay gente que dice que es un hombre de 40 años y dice que es una niña de 8 años. Oni prostě neustále mění svou identitu. Je to člověk, muž, kterému je 40 let a řekne, já jsem dívka a je mi 12 let. En Argentina. V Argentině. Un hombre. Jeden muž. Le dieron una condena para estar preso. Oni ho odsoudili, stal se vězněm. Porque él había abusado sexualmente de una niña. Protože on sexuálně zneužil jednu dívenku. Y él para no ir preso a la cárcel de hombres. A on proto, aby nešel do věznice mužů. Porque sabe lo que le hacen a los abusadores sexuales en la cárcel. Víte, co se dělá těm, kteří zneužívají sexuálně v věznici. Le hacen lo mismo que él hizo. Dělají jim to stejné, co oni udělali. Él dijo que él no era un hombre, era una mujer. Tak on řekl, no jo, ale já nejsem muž, já jsem žena. Así que el gobierno, como en Argentina está aprobada la identidad de género. A takže vláda, protože si odhlasovala genderovou politiku. Lo llevaron a una cárcel de mujeres. Ho museli dát do ženského vězení. ¿Y saben lo que pasó al mes de estar preso? A víte, co se stalo poté, co tento člověk byl vězněm jeden měsíc ve věznici? Él abusó de cinco mujeres que estaban en la cárcel.
Ona zneužil 5 žen, které byly v tom vězení. Así que el problema no es la conducta, es la identidad. Esas personas no saben quién son. Takže jejich problém není to, že jedna je závislá. Ten kořen toho problému je v tom, že špatně přemýšlí, neznají svou identitu, kým vlastně jsou. Jesús nunca fue un homosexual o una lesbiana. Ježíš nikdy nebyl homosexuál ani lesba. Pero él fue tentado en su identidad. Ale Satan ho pokoušel v jeho identitě. Cuando estaba en el desierto, když byl na poušti, Satanás le dijo, si eres el hijo de Dios. Satan mu říká, jestli pak jsi ale syn Boží. Lo estaba tentando en su identidad como hijo de Dios. A vlastně ho pokoušel v té jeho identitě jako syna Boží. ¿Puede comprender Jesús la tentación de estas personas en la identidad? Myslíte si, že Ježíš rozumí takovému to pokušení, které tito lidé mají ohledně své identity? Sí, ano. Yes, yes. Uh-huh. Así que miren hasta dónde llega el Evangelio. Takže vidíte, jak daleko Evangelium přináší své uzdravení. La mente de Jesús. A jaká byla vlastně Kristova mysl? Tu en escudo. A byla braněná štítem. Y los pensamientos de Satanás nunca pudieron entrar. A ty satanové lži, ty udičky, které stále nahazují i do naší mysli, ty do Kristovy mysli nikdy nevešly. Vamos a finalizar contando la historia de Melba. Chci zakončit tím, že vám řeknu příběh Melby. Ella es una paciente mía. Je to moje pacientka. Ella es de Argentina. Pochází z Argentiny. Y cuando Melba tenía más o menos, cuando era una niña, Melba fue abusada sexualmente. Když byla dívenka, tak ji zneužíval jeden významný člověk. Y sus papás eran líderes de la iglesia. A její rodiče byli vedoucí v církvi. Y sus papás no le creyeron. A protože tento vysoce postavený věřící člověk měl nějakou pověst, tak oni té své dcerce nevěřili. La trataron de mentirosa. A řekli jí, že je lhářka. Así que el padre de la mentira le enseñó a tener odio a Melba en su corazón. A otec lží učil Melbu za tady toto zavržení jejich rodičů je nenávidět. Y cuando tenía 13 años Melba huyó de su casa. Když jí bylo 13, tak ona utekla z té emocionální bolesti ze svého domu. Y Melba buscó las drogas para anestesiar su dolor. A začala hledat drogy, aby utišila svou bolest. Cuando Melba tenía 15 años, když jí bylo 15, fue contagiada de sida. Tak na jedné orgii nakazila AIDSa. Sí. Okay. Así que ella tenía cada vez más dolor en su corazón. A tak cítila stále více a více bolesti ve svém srdci. A sus 17 años se juntó con un hombre que estaba en el crimen. Když jí bylo 17, tak se vlastně vdala za člověka, který, nebo se seznámila s člověkem, který byl v mafii. Y la golpeaba tanto que la tiraba al piso y la dejaba toda lastimada. A on jí natolik byl, že jí úplně rozbil čelist a byla celá plná ran. Lamentablemente las personas que están en el estado de Melba están en una enfermedad, en una locura. Víte, lidé, kteří jsou v takovém stavu jako Melba, tak oni mají úplně porušené myšlení, jsou nemají správné hodnoty. Porque se puso a tener hijos con este hombre y tuvo dos hijos. Protože s tady tímto násilníkem ona měla dvě děti. El hermano de Melba. Bratr Melby. Me conoce. Mě zná. Trabaja en la Universidad Cristiana de mi iglesia. A on pracuje na jedné křesťanské univerzitě. Y él me llamó por teléfono. A volal mi telefon. Me dijo, Juan Pablo, por favor, ayúdanos, eres la última esperanza. A on mi říká, Jane, prosím tě, pomoz nám, ty jsi naše poslední naděje. En Sudamérica. V Jižní Americe. Muchos hermanos de la iglesia. Mnoho věřících. Recurren a mí como último momento. Ke mně přijdou úplně, když už je všechno plně na zhroucení. Porque no quieren entender que Dios tiene que intervenir en la salud mental. Protože oni nechtějí věřit, že přece Bůh a Biblio, psychoterapie by měla být řešením. Muchos hermanos de la iglesia van a buscar a Babilonia las cosas que pueden estar en Jerusalén. Mnozí bratři a sestry z církve chodí hledat k světským psychologům ty věci, které by přece měly být v Jeruzalému, Božím lidu. Y Melba en ese momento no era ninguna cristiana ya.
A tehdy už Melba vůbec nežila jako křesťanka. Así que el hermano de Melba confió en nuestro programa. Ale ten bratr Melby ještě věřil a věřil také i našemu programu. Cuando me trajeron a Melba, Melba tenía un psiquiatra y dos psicólogos. Když mě přivedli Melbu, tak ona měla jednoho psychiatra a dva psychologi. Y la habían encontrado en una bañera cortándose las venas tirada en la bañera. Ani to vůbec ale nepomohlo, protože skončila po té, co zabili jejího manžela, a skončila ve vaně plné horké vody, kde si podřezala žíly. Porque su dolor era tan grande que ya no aguantaba más. Había estado internada en dos centros de rehabilitación. Protože její emocionální bolest spolu závislosti na tom manželovi, kterého ji zabili, byla tak silná, že už to nezvládala. A proto ona procházela dvěma léčebnami, jednou za druhou, a žádná jí nepomohla. La falta de perdón es un cáncer. Víte, to, že ona nedokázala odpustit, to ji rozežíralo jako rakovina. Pero Melba no podía perdonar a la persona que lo había abusado, ni tampoco a sus padres. Ale ona nedokázala odpustit těm, kteří ji zneužívali, kteří ji ubližovali, ani svým rodičům. Así que Melba tenía que aprender a perdonar. Melba se musela naučit odpouštět. Pero podemos darle algo a alguien que no tenemos? Ale můžeme dát někomu něco, co nemáme? No. Ne. Hay veces que queremos perdonar a las personas y nosotros no tenemos perdón. Někdy chceme odpustit druhým lidem, ale sami nedokážeme. Así que, ¿qué creen? ¿Nosotros tenemos que perdonar para sanar o sanar para perdonar? A to, co si myslíte? Musíme nejdřív odpustit, abychom se uzdravili, anebo nejdřív se musíme uzdravit, abychom mohli odpustit? Pero ¿cómo puede ser que yo le pueda dar perdón a alguien si yo no lo tengo? Así que si él me hace algo a mí, yo le digo perdón. Tak já mu řeknu, promiň. Pero yo tengo perdón realmente. Ale já skutečně mám tu sílu odpouštět? O yo tengo odio. Nebo já mám spíš nenávist vůči němu. Nosotros no podemos darle algo a alguien que no tenemos. My nemůžeme někomu dát něco, to, co sami nemáme. El problema de Melba, esto es muy fuerte lo que voy a decir. Problém Melby, a to je velice silné, to, co chci říct. Era lo que le habían hecho o lo que ella tenía. Její problém byl v tom, co jí udělali, anebo to, co ona cítila uvnitř. Muy bien, el problema no era lo que le habían hecho, era lo que ella tenía dentro. ¿Y qué tenía ella dentro? Takže ne to, co oni udělali jí, ale to, co ona cítila vevnitř. A co tam cítila? Tenía falta de perdón. Měla tam nedostatek odpuštění. Entienden, muchas veces en la psicología secular llevan a sus pacientes a que perdone y la persona no puede, solamente le dice te perdono, pero no puede perdonar en su corazón, la herida sigue abierta. Víte, často ta cyklická, ta světská psychologie vám říká, no ty musíš odpustit, a tak ty lidi to jakoby řeknou svými ústy. Ale vevnitř to vůbec neprožijí, protože nemají na to sílu. Dios primero quiere cicatrizar la herida, sanar la herida y darle su perdón a la persona para que ella le pueda dar perdón a él. Pán Bůh nejprve svým uzdravujícím slovem, svou milostí musí zahojit tvoje rány, které tam jsou dlouhodobě. A až je zahojí a dá ti sílu své milosti, tak teprve potom ty můžeš odpustit těm, kteří tobě ublížili. Je to tak? Y a la cruz Jesús dijo, Padre, perdónalos porque no saben lo que hacen. A proto Pán Ježíš na kříži má tu sílu říci, Otče, odpustím, vždyť oni nevědí, co činí. Un ejemplo, ¿sabía Abraham que al acostarse con su criada iba a traer un hijo? Co si myslíte? Věděl Abraham, že to, když bude spát se svou služkou, že z toho bude syn? Y que ese hijo iba a formar a los musulmanes? A že z toho syna budou potom muslimové. Y que después iba a tener otro hijo con el hijo de la promesa y iban a venir los judíos. A že pak bude mít druhého syna, syna zaslíbení, a ten vytvoří národ židovský. Y que por acostarse con la criada trajo ahora 4000 años de guerra entre judíos y musulmanes en el mundo. A že tím, že spal tady s touhletou služkou, že vytvoří 4000 let mezi židy a muslimy, věděl to? ¿Sabía Abraham eso? Věděl to Abraham? Cuando Jesús perdonó a Abraham en la cruz, ¿perdonó solamente lo que se acostó con la criada o perdonó todo el registro que iba a venir? Když Ježíš odpouští Abrahamovi tento jeho hřích, že spal se svou služkou, odpustil jenom Abrahamovi ten jeho hřích,
A nebo celé ty 4000 let těch válek a nenávistí mezi národy. Yo tenía odio y Jesús me llevó a la cruz. Všechny ty důsledky odpustil. Y me mostró mi mamá. Když já jsem měl nenávist, musel jsem je nejprve přinést ke kříži a tam jsem ukázal, co mi maminka udělala. Y él me dijo, perdónala, porque no sabía lo que hacía. A on mi řekl, synu, musíš ji odpustit, protože ona nevěděla, co činí. Sabía mi mamá que al irse con otro hombre iba a hacer que sus hijos sean adictos. Věděla moje maminka, že když odejde s jiným mužem, že její děti se tím pádem stanou závislí? Sabía la persona que te hizo daño, que a través del daño que te hizo iba a afectar tu salud mental? Věděl ten člověk, který ti ublížil, že to, jak ti ublížil, způsobí to, že tvoje duševní zdraví půjde k ledu? ¿Qué prefieres, darle tu perdón o darle el perdón sobrenatural de Jesús? A nebo chtít uzdravit své rány, abyste tu milost, kterou jste obdrželi, mohli předat i těm druhým? Los recuerdos del pasado son cosas tremendas, ¿no? Protože vzpomínky z minulosti mají velkou sílu. La causa del insomnio muchas veces son recuerdos no sanados. Často nemůžeme usnout, protože máme myšlenky, které nemůžeme zahojit. Porque cuando te vas a dormir, protože když jdeš spát, ¿qué pasa con la mente? Co je to v té hlavě pořád v video kazetu? Pořád se tam dokola ty stejné myšlenky. Y te agarras la mano de tu esposo, de tu esposa. A drží se ruky svého manžela, manžel, co se děje? Y te querés tomar una pastillita. Ale chceš si dát takovou tu uklidňující tabletku? Para que calme el dolor. Aby si ten bolest konečně, tu bolest konečně utišil. Pero el recuerdo, la memoria sigue infectada de dolor. Ale nezapomeňte, protože vaše paměť je stále tou bolestí nakažena. Jesús tiene el poder de entrar en tu memoria y limpiarla. Ježíš má moc vejít do tvé paměti a zahojit ji svou milostí. ¿Cómo lo hizo con Belén? Jak to on dělal s Levo? Dos. ¿Cuál era el problema de Melba? No eran los eventos que le habían sucedido. Jaký byl problém Melby? Ne to, co se jí stalo. No era la depresión. Ne deprese. No era la ira. Ani hněv. No eran las drogas. Ani drogy. No era el alcohol. Ani alkohol. No era la música electrónica que ella frecuentaba. Ani elektronická hudba, kde byla pořád. No era la codependencia que ella tenía con su marido. Nebyla to ani ta spoluzávislost, kterou měla na svém manželu. Eran sus pensamientos. Ta byla jejich myšlenka. Ese es el núcleo central en salud mental en la Biblia. Naše myšlenky, to je to jádro duševního zdraví, tak jak se Bible na to dívá. Y lo dijo Jesús. Ježíš to přece Mateo 19. Mateuš 19. Lo que sale de la boca, del corazón sale. To, co vychází z úst, tak vychází ze srdce. Y eso es lo que contamina al hombre. A to je to, co člověka znečišťuje. Y él dice algo que todo profesional de la salud mental debe estar atento. A on říká něco, co každý profesionál v duševním zdraví by měl být na to dělí. Porque del corazón salen los malos pensamientos. Protože ze srdce vycházejí špatné myšlenky. Él lo dijo. On to řekl. Él fue el que creó la mente y el cerebro y él nos está enseñando cuál es el problema central de la humanidad. On stvořil mysl i mozek a on nás učí, jaký je centrální problém lidstva. Melba había empezado a creer desde muy temprana edad. Melba začala přemýšlet chorobně už od svého dětství. Estoy sola. Jsem sama. Estoy abandonada. Jsem opuštěna. No valgo. Nemám žádnou hodnotu. No tengo seguridad. Nejsem si jistá, nemám jistotu. Es muy inteligente Satanás, ¿no? Satan je velice chytrý. Te deja con religión. Nechá tě sice v tvém náboženství. Que vayas con corbata y con la Biblia aquí. Abyste měli kravatu a Bibli pod tlažem. Y con la falda por abajo de las rodillas. A sukni pořádně pod kolena. Pero por dentro estás destruido. Ale vevnitř můžeš mít prázdnotu a všechno tam může být zničeno. Das el diezmo y la ofrenda. Možná dáte desátek nebo oběť. Cantás aleluya, aleluya, aleluya. Věry dáte Bohu, zpíváte haleluja. Pero él te tiene atrapado en los recuerdos. Ale má tě na svém řetězu a v pasti negativních vzpomínek. Así como el santuario celestial se está purificando de todos los pecados de la humanidad. A tak jako v současné době Ježíš jako náš velekněz
vyčistí nebeskou svatyni od všech hříchů za celé dějiny světa. Dios quiere purificar el santuario de tu corazón. To dílo, které je v nebesích, se má stát i tady na zemi. A to je v našich srdcích. Bůh touží vyčistit tvé srdce od negativních myšlenek, neodpuštění a vzpomínek zlých. ¿Podía Jesús identificarse con la historia de Melba? Myslíte si, že Ježíš se dokázal ztotožnit s příběhem Melby? Melba fue abandonada por sus seres más queridos. Melba byla zavržena svými nejbližšími bytostmi. Jesús fue... Ježíš byl co? Abandonado por sus seres más queridos. Opuštěn a zavržen svými nejbližšími bytostmi. Cuando a Melba la usaron, no le creyeron y la trataron de mentirosa. Když Melbu zneužili, tak jim nevěřili a říkali o ní, že je lhářka. Lo trataron de mentiroso a Jesús. Říkali o Ježíši, že je lhář? Melba fue abusada verbal, física y mentalmente. Jesús fue abusado física, mental y verbalmente. Melba byla zneužívaná slovně, fyzicky i psychicky. Melba fue tentada a no perdonar y a tomar el control. Ježíš to stejné. Melba byla pokušení vzít věci do své kontroly. Jesús fue tentado a no perdonar y a tomar el control. Ježíš také byl pokoušen, aby sestoupil z kříže, aby to vzal do svých rukou. Cuando Melba fue abusada y desnudada por un grupo de hombres, když Melba byla zneuctěná skupinou mužů a zvlečená, Jesús también fue abusado y desnudado por un grupo de hombres. Ježíš také byl zahanben skupinou mužů a byl zvlečen do nahé. Melba fue tentada a creer que su situación no tenía esperanza y se quiso suicidar. Melba také měla pokušení, že její situace nemá naději a chtěla spáchat sebevraždu. Cuando Jesús estaba en el Getsemaní, el padre de la mentira le estaba diciendo que su situación era sin esperanza. Když Melba byla v Ježíš byl v Getsemaně, tak byl pokoušen tím, že nemá naději. Así que cuando Jesús fue a la cruz, se llevó solo las conductas, las malas conductas nuestras o todo. Tak když Ježíš byl na kříži, tak tam nesly jenom naše zlé činy, anebo i jejich následky, i jejich pohnutky. Jesús sobre su cuerpo puso todas las heridas de mi corazón y de tu corazón sobre su cuerpo. Ježíš na svém těle nesl nejenom naše hříchy, ale všechny naše zlé pohnutky i důsledky našich hříchů. Puso todo tu abuso, todo tu rechazo y toda tu traición sobre su cuerpo. On na sobě nesl všechno to tvé zavržení, všechno tu tvou bídu, tu hanbu, všechno tu tvou bolest. Puso todas las enfermedades adictivas de tu mente. Všechny ty závislostní myšlenky a poruchy tvé mysli, to všechno nesl. Y puso todos los pensamientos negativos que creíste antes, luego y después que te abusaron o te maltrataron. A všechny ty negativní myšlenky, které si měl dříve, když tě ubližovali, když tě zneužívali, to všechno vzal na kříž. Así que Jesús lo enterró todo. A Ježíš do toho všeho vstoupil, on tam všude s tebou byl. Y cuando resucitó Jesús, a když Ježíš byl vzkříšen, resucitó para darte el poder resucitador de tu mente herida. Stál proto, aby ti dal moc vzkříšení ze tvé zraněné bolestivé mysli. Eso es lo que pasó en la mente de Melba. To je to, co se stalo také s myslí Melby. Así que neurocientíficamente, takže můžeme říci, tak jak to současná neurověda potvrzuje. Cuando una persona accede a la psicoterapia bíblica, pokud někdo prochází psychoterapii biblickou, la cruz se lleva todos tus malos pensamientos. Tak musí ke kříži přinést všechny své negativní myšlenky. Estoy solo, estoy abandonado. Jsem sama, jsem zavržena. Las personas abusadas tienen un pensamiento, estoy sucia. Lidé, kteří byli zneužíváni, mají tuto myšlenku, jsem nečistý. Oh, no valgo. Nemám hodnotu. Si una persona pierde el valor, a když člověk ztratí svou hodnotu, hace lo que sea, se autodestruye con cualquier cosa. Začne dělat to, že se začne sebe zničit. Čímkoliv. Así que cuando Jesús absorbe tus malos pensamientos y se los lleva a la cruz, a když Ježíš vezme tvoje negativní myšlenky a ty jemu je přineseš na kříž. De la cruz empiezan a venir nuevos pensamientos. Tak od něj z kříže přicházejí nové myšlenky. Melba aprendió a saber cuánto valía. Melba se učila pochopit, jakou má novou hodnotu.
Melba se dio cuenta que no estaba solo ni abandonado. Melba si uvědomila, že není ani sama a že není vůbec opuštěna. Yo también creí que estaba solo y abandonado cuando mamá se fue. Já jsem také věřil tomu, že jsem sám, že jsem zavržený, protože máma mě opustila. Pero qué dice la Biblia? Yo estaré contigo donde quiera que vayas. Ale co přece říká Bible? Budu s tebou kamkoliv půjdeš. La, lo importante es, ¿tú le crees al, al padre de la verdad o al padre de la mentira? To, co je důležité, je, věříš otci lži, anebo otci pravdy. Melba dejó que Dios cambie sus pensamientos. A Melba dovolila, aby Bůh změnil její myšlení. Dios empezó a sanar todos los recuerdos de su corazón. Pán Bůh začal uzdravovat všechny vzpomínky jejího srdce. Mientras iba sanar cambiando sus pensamientos, zatímco ona se učila měnit svoje myšlenky, que iba cambiando también. Víte, co se také začalo měnit? Sus conductas. Její jednání. No cortamos el fruto. My nemůžeme jenom odstranit ty, to ovoce závislostního jednání. Fuimos directo a su corazón. Musíme jít přímo až ke kořenu, do jejího srdce. Y Melba sabe lo que hizo? A víte, co Melba udělala? Después cuando empezó el proceso de sanidad. Poté, co začal tento proces uzdravování. Yo ya estaba viviendo en Colombia. Já už jsem tehdy žil v Kolumbii. Y ella me llamó por teléfono. A ona mi volá. Yo estaba en la institución, en el sanatorio. Já jsem tehdy bydlel v sanatoriu. Y sonó el teléfono y me avisaron que una tal Melba quería hablar conmigo. A oni mi říkají, víš, je nějaká Melba chce s tebou mluvit. Yo fui corriendo porque tenía tiempo que no sabía nada de ella. Já jsem utíkal rychle, protože už to bylo dlouho, co jsem o ní neslyšel. Y yo solamente escuchaba lágrimas que salían de la voz del teléfono. A já jsem jenom slyšel slzy v tom hlase, který z toho telefonu zněl. Y ella me dijo, ona mě říkala, Jesús sanó mi corazón. Ježíš uzdravil mé srdce. Así que Melba se bautizó. Já jsem se nechala pokřtít. Pero no solo llevó sus malas conductas al agua. Ale nejenom to, že jsem do té vody tam pohřbila všechny ty mé zlé činy. Depositó todo su corazón partido, herido y abusado. Já jsem tam nechala celé své rozdrcené, zneužité špinavé srdce. Y no enterró solamente sus malas conductas. Ne, pohřbila jsem tam jenom své špatné činy. A la tumba, a la muerte. Ale do toho vodního hrobu. También fueron sus malos pensamientos. Jsem hodila také všechny ty své negativní myšlenky. Hay mucha gente que sale del bautismo todavía viva. Je totiž řada lidí, kteří z křtu odcházejí a jejich já stále žije. Su carne pecaminosa no ha muerto. Jejich hříšná, smrtelná přirozenost stále ještě nezemřela. El viejo hombre tiene que morir. Víte, ten starý člověk ale musí zemřít. Con todo lo que hay en la mente. Se vším tím negativním myšlením. Aún esos pensamientos autodestructivos. A dokonce i s těmi myšlenkami na sebe zničení. Así que Jesús tiene el poder de hacerlo. Víte, Ježíš jediný má tu moc tě takto uzdravit a osvobodit. Yo quiero que ahora todos nos pongamos en pie. Myslíte si, že bychom mohli teďka všichni povstát? Y vamos a leer lo que Melba leyó un día. Já vás chci poprosit, abychom společně přečetli to, co jednoho dne mi napsala Melba o vítězství v jejím srdci. Me olvidé de contar que Melba ahora se dedica a crear grupos de recuperación para mujeres abusadas. Víte, v současné době Melba totiž vytvořila skupinku a pomáhá ženám, které byly zneuctívány a zneuctívány. Ella viaja por las iglesias. A cestuje po různých městech. Enseñándole a formar en las iglesias grupos para ayudar a las mujeres abusadas. A učí, jak věřící lidé mohou vytvářet skupinky pro ženy, které byly zneužívány. Porque Dios no es solo capaz de sanar tu corazón. Protože Bůh nemá jenom tu schopnost uzdravit tvé srdce. Sino de llevarte a una experiencia donde puedas compartir tu recuperación. Ale on tě chce přivést do zkušenosti, kdy ty se o to své uzdravení můžeš podělit s druhými. Hace 15 años Dios empezó a trabajar en mi vida. Si před 15 lety Bůh začal měnit můj život. Yo jamás me imaginé que iba a estar en Eslovaquia o en República Checa. Já jsem si ani nedovedl představit, že bych byl takto na Slovensku s vámi. Compartiendo el poder del Evangelio. Abych se s vámi mohl dělit o tu uzdravující moc Evangelia. A nivel de salud mental y neurociencia. Oblasti duševního zdraví a neurovědy. Pero ese es el poder del Evangelio.
A tu je ta moc, kterou má Kristovo evangelium. Cuando yo cuente tres, a la cuenta de tres. Já budu počítat za čtvrté, za druhé, za třetí. Vamos a decir todos juntos lo que está en el cuadro de la chica, porque ese representa la cara de Melba y tu cara. Budeme říkat to, co je tam, kde je to děvčátko, abychom pochopili, co máme prožít my, aby jsme přijali uzdravující moc evangelia. Uno, dos, tres. Jesús přijal mé utrpení a rány, abychom mohla vidět ve svém utrpení a ránách. Y ahora vamos a decir lo que Jesús nos dice a nosotros. A teď můžeme říci to, co Ježíš odpovídá nám. Jedna, dva, tři. Ježíš ve svém utrpení a ranách viděl mě a tebe, abychom v našich utrpeních a ranách viděli. Vamos a ver. Pojďme se nyní za to modlit. Querido Dios. Drahý Bože. Gracias por tu poder sanador. Tobě chceme děkovat za tvou uzdravující moc. Y hoy queremos llevar todo el trauma y la herida de nuestro corazón. Toužíme ti, Pane, dnes přinést všechna ta zranění a rány našeho srdce. Todo lo que no hemos podido sanar por nosotros mismos. Všechno to, co jsme nedokázali uzdravit my sami. Todo lo que está enfermando en nuestra mente. Všechno to, co naši mysl dělá pokřivenou a nemocnou. Sea una adicción, depresión, ansiedad. Ať už je to závislost, deprese nebo úzkost. Un abuso, un rechazo, una traición. Zneužití, zavržení, zrada. Sean muchos pensamientos negativos. Ať jsou to jakékoliv negativní myšlenky. Todo lo queremos llevar a la cruz. Všechno to ti, Pane, přinášíme na kříž. Para poder recibir tu poder de sanidad. Abychom od tebe, Pane, mohli přijmout tvou moc nás uzdravit a osvobodit. Porque tu promesa dice. Protože tvé zaslíbení říká. Tú guardas en completa paz. Že děláš plný pokoj těm, aquel cuyo pensamiento en ti persevera. Jejichž myšlení jsou u tebe, na tobě. Señor, gracias por sanarnos. Pane Ježíši, my ti tolik děkujeme za to, že ty nás uzdravuješ. Lo pedimos en el nombre de Jesús. A o to tě prosíme ve jménu Ježíše Krista. Amén. Amén. Que Dios les guarde y les bendiga. Ať vám Pán žehná, chrání vás a snad se ještě uvidíme, pokud máte jakékoliv dotazy.